Dneska několikrát zmínili v rámci toho Opel Adam Cupu, protože nám se teď přijíždí startový číslo 51, což je Opel Adam R2, posádky Jiří Šimánek a Jiří Kulštejn. A i v tomto případě zmínuje, že ten kap vlastně z pořádku. Jiřicko-přídomská dvojice, Jirka Šimánek, Jirka Kulštejn, číslo 51 nám startují. No a před námi...
32. a 10. v té nabité třídě, o které jsme tady mluvili. Takže i pro vás jako poděkování za účast. Jinak, když jsme už u těch firm, zástupce firmy Bosch Service, tak právě Bosch Service, no Bosch má tady zároveň...